Východ nového člena rodiny je pochopitelně velká radost, ale také určitý finanční závazek a je potřeba i z hlediska peněz se na to všechno připravit. Vladimír Vajs vám dnes poradí jak. Dobrý den. Dobrý den. Mě překvapila ta částka, kterou jste mi před vysíláním říkal, kolik nás stojí jedno dítě. Tak prosím, pověste to i divákům. Jo, rozumím. Je to jakýsi plánovaný rozpočet, kolik stojí dítě od... Narození od počátku, od po maturitu, takže nějakých 19 let. A ta částka je spíš, řekněme, v té horní hranici okolo 3 milionů. Já si se, já se myslím, že většina, nebo takový ten nejčastější interval je, řekněme, o to milionu dvou. Ty 3 miliony korun může být už skutečně může být skutečně už, že třeba to dítě dělá nějaký náročnější koníček, nebo že, že je v nějakém vyšším standardu, než je třeba obvykle. Do jisté míry může velkým způsobem zahýbat i třeba forma vzdělání, jestli dítě, pak student chodí na základní školu ve smyslu jako to, co nabízí státní vzdělávací systém, anebo jestli to je nějaká soukromá škola, to samé potom střední škola. A v velkou míru můžou zajíbat koníčky, když se rozhodnete hrát fotbal, tak... Nebo mám hokej, zte... nebo ten výstroj Nebo výstroj, nebo třeba tenis, trenéři, kurty a tak dále. To je krásný případ, příklad... S Ester ledeckou, jo, i třeba ty zimní spory do ližování, to, to jsou prostě ty marky peněz, a pak to samozřejmě prodraží. Hmm. Jo, takže je to velice individuální, ale myslím si, že ten nejčastější uh, interval, taková ta jakási střední hodnota je mezi tím jedním až dvěma miliony korun hmm. v dnešních cenách. mi se v dnešních cenách ono to časem poroste, tak jak roste hodnota peněz. Hmm. A to tam nemáte vysokou školu vlastně? A to bez vysoké tán, školy, přesně. I když studenti dneska už docela i sami chodí si vydělávat nějaké peníze, ale co si i financují z vlastního rozpočtu. Uh, a je to obvyklejší, než to bylo třeba za mě, protože za, já jsem třeba chodila na brigádu v létě, ale no. během školního roku ne a dnes jako je docela běžné, že pracují i během roku děti. Určitě ano a i dneska ta doba k tomu jako vybízí, že je dobré už při, tom, při té vysoké škole získat potřebnou praxi, tak aby potom člověk, když nastoupí do toho pracovního procesu, tak aby měl dostatečnou praxi. Které to období je nejnáročnější finančně pro rodiče? No podle tohoto průzkumu je to od nějakého 7. do 15 věku života dítěte. Na druhou stranu já si myslím, že e, asi jako největší šok je to, těch, je to těch prvních, řekněme, dva až čtyři roky života dítěte, protože vlastně e, nám tam vypadne příjem. E, vlastně matka, pře, většinou matka teda, e, přestane vydělávat a pobírá nejdříve ten příspěvek mateřství, takzvaně mateřskou a e, dále od nějakého pátého měsíce věku života dítěte pobírá rodičovskou dovolenou, rodičovský příspěvek. Čili náročné a... je to, že matka nevydělává, že no, ta rodina má ta. jeden příjem. Při... No, víc, jeden a půl příjmu, říkne. Jeden a půl příjmu. Jo, a zatímco ty výdaje jsou plus-minus pořád stejný, v některých případech mm -hmm. se třeba můžou navýšit, tam potom strašně závisí na tom, jak moc se ta rodina uh, stihla uh, připravit. I jaké má třeba rodinné zázemí. Jestli například ta uh, dcera nebo ne dcera, ta maminka, která porodila miminko, tak jestli už třeba není sestrou nějaké jiné starší matky mm -hmm. a že spousty věcí podědí, uh, jestli i tři, jak. jak moc třeba pomáhá to rodinné zázemí, ta rodina, otec od uh, manžela od, nebo od pána, od paní... Uh, jinými svoji babičkové a dědečkové, jak, jak moc pomáhají, kolik e, dají věcí třeba darem, jak moc jsou schopni pomoct finančně a tak dále, že je to velice individuální, ale pokud bychom se měli koukat pouze na ty mladé rodiče, tak tam ve velké míře e, závisí na tom, jak moc oni zvládnou ukočírovat ten propad příjmu, jak moc jsou na to připraveni a jakou mají životní úroveň, jo, jestli prostě jsou schopni běžně utratit přes 50 tisíc ve dvou, tak tam... a Mají i třeba nějaké plus-minus stejné příjmy, tak tam to pro ně bude muset znamenat určitou omezení, že prostě s tím standardem musí jít dolů, anebo nějak navýšit příjem. Hmm. Mají na to devět měsíců, aby si to všechno naplánovali a většinou, rozmysleli většinou. Požádat o zvýšení platu v souvislosti mm -hmm. s tím, že rodina čeká potomka, jak na to třeba reagují zaměstnavatele? No, to, podle to, to, vaší zkušenosti. To je dobrá otázka, já jsem tohoto neskoušel. Dokážu si představit, že spíše ten zaměstnanec uslyší víc ne než jo, že přece, jenom, když se někdo uchází o navýšení mzdy platu, tak by to mělo být podloženo něčím jiným, nejenom faktem, že se stává nebo že se stane otcem. Mm -hmm. Tak jak by to finanční plánování mělo vypadat? Co by si měli vlastně ti lidé říct, mm -hmm. jak to? bude teda vlastně teď jako s těmi penězmi? V první fázi by měly mít k dispozici železnou rezervu. To je prostě rezerva na neočekávané výpadky přímo, neočekávané výdaje a dále by měly mít vytvořenou rezervu právě na to období prvních dvou a čtyřech let. Uvedu příklad. Pokud domácnost má příjem třeba 40 tisíc, oba dva dohromady a teďkon v době těch, já nevím, prvních Tří let řekněme, bude příjem jenom 30 tisíc korun, protože to klesne díky té rodičovské, tak ta domácnost měla mít ideálně aspoň takovou rezervu, aby mohla dorovnat těch chybějících 10 000 korun po dobu tří let. Takže to je 10 tisíc korun měsíčně po dobu 36 měsíců. Jo, jsme na nějakých 360 tisíc korunách. Čili měly by mít úspory v této výši? Přesně, přesně tak, ale samozřejmě. Jseš teda rodiny upřímně řečeno nemají, asi nemají. nemají Takže řeší byt, platí hypotéky, ano. ale to také hraje roli konec konců v tom, všem. Uh... Určitě, určitě ano. Ono samozřejmě to je jakési, jakási optimální půjčka, optimální standard, nebo prostě optimum, jo, ale bohužel dneska ta doba na tu naši generaci, dvacátníci, třicátníci, tak z tohoto pohledu je celkem přísná a e, hodně jsme často odkázaní potom na to, že prostě budeme muset snížit ten svůj životní standard, anebo e, si vypomoci e, právě tou rodinou, že třeba je někdo v rodině, kdo už má starší, starší děti a může nám něco co mm -hmm. poskytnout. Jinými slovy, nemusíme kupovat drahý kočárek za 20 tisíc novej, ale za 5 tisíc mm -hmm. ať už z bazaru nebo z někoho z rodiny a tak dále. Tady se dá spousty spousty peněz ušetřit. Sami máme dva kluky, tři roky a mm -hmm. rok a půl vím, o čem mluvím, no, že ten jakoby sekundární trh je opravdu veliký, zejména díky internetu a řada věcí se dá pořídit velice levně právě z té druhé ruky. Jakou roli tady hraje pomoc státu? No, pomoc státu, největší roli je ta příspěvek v mateřství a příspěvek, no a u těch nemajetných... A porodné? Ano, ale to je pouze pro ty nemajetné, což jsou vlastně lidé, kteří mají z pravidla hrubý příjem do 2,5 násobku životního minima dané domácnosti v číslech, prostě řekněme do nějakých 15-20 tisíc korun, tak ty proto mají nárok na porodné, což je nejčastěji 10 na první dítě, 10 tisíc a 13 tisíc na druhé, nebo obráceně, obráceně, pardon. To je jedna sociální dávka a druhá sociální dávka je příspěvek na péči nebo příspěvek na dítě. To je 500 korun na dítě a je to opět pro ty nemajetné rodiny, to znamená mm. u těch rodin, které mají. Nízké prokazatelné hmm. příjmy. Čiže to není pro každého, není to, nemůže s tím počítat, nemůže každá rodina s, s tímhle počítat. Mm -hmm. V rámci těch peněz, co nejvíc vlastně stojí, pokud jde o dítě, my pomineme kroužky, promine, mm -hmm. pomineme právě to, že třeba dítě se připravuje na nějakou sportovní aktivitu, mm -hmm. to stojí. Ale co tam jako hraje velkou roli v tom rozpočtu? Mm, stravování, oblečení, studium, <coughs> jo, a potom takové ty ostatní věci, jako je třeba dovolená, dneska je trend. Uh, jet minimálně dvakrát někam na dovolenou, ať už v létě, v zimě. Jo, a to ani nemusí být vložený koníček. To prostě, když v zimě jdete nahory, tak jenom za skipas, za ubytování, za to, že jste měsíc tam, měsíc týden někde, tak to, je, to, je prostě, to jsou, to jsou, velké částky. Mm. Často i potom třeba ty školní pomůcky. Tam se závisí, jestli je to soukromá škola nebo státní. Mm. No, mluvili jsme o jednom dítěti, mm -hmm. 2 miliony 975 tisíc, a to, to, je to ta to horní, hranice, horní, hranice. A hranice, když bychom vzali i ty dva nebo jeden mm. a půl, teď rodiny mají dvě, dvě děti, to už je zase úplně jiná část. Dástka. Ale tam se ty, ty výdaje zase jako mm. hodně... kumulují, protože zase ty děti tak jsou různě... Stejný. Ano, to je a pravda. spousta věcí se podělí mm. a uh, ty, ty výdaje na to druhé děti jsou už nižší. Mm. A rodina už umí třeba lépe hospodařit taky. Uh, ano, ví hm. sáhnout. Tak děkuji mnohokrát. Ráda se stalo.